Koho ty třeba bereš jako svoji největší konkurenci na YouTube? U stolu, že <laughs> Tak kromě, kromě kulatýho stolu. Já myslím, že... Nebo konkurenci, myslím, kdo, kdo dělá podobný obsah, ať to nezní jako také blbě jako jo, konkurenci. Ale já ti klidně odpovím na tu konkurenci, protože a, mně přijde, že ten náš obor a ta chvíle, ve které se ten náš obor nachází, je tak skvělá a, v jedné věci, že vlastně konkurenci navzájem nemáme zatím. Ono asi vznikne, ale ta konkurence tam teďka není podle mě, protože těch lidí, těch lidí starších, ta cílová skupina, pro kterou my natáčíme, tak ještě jako ne všichni ten YouTube používají a naučili se ho. Je prostě hromada 50 třeba letých lidí, kteří YouTube neznají, nepoužívají, neznají naše podcasty. A každý člověk, který na YouTube teď přijde a natáčí, nenatáčí videa úplně pro děcka, tak je člověk, který dělá akvizici toho staršího publika, který neustále přichází. Takže vlastně já nemůžu říct, že vy byste byli úplně konkurence, protože vlastně díky vašim divákům, který jste na YouTube přinesli, tak spousta z nich bude koukat i na mě. Takže teďka myslím, že jsme ve fázi, kdy se vlastně všichni navzájem posiluje. A symbioza. Jo. Ano, se to zlomí, až ti diváci dojdou. Až se dostane na ten strop a pak se budeme hádat o nějaký stejný počet diváků. A tady tuto, tu, tu symbiozu navzájem, tak myslím, že jako děláte, dělám já, děláte to vy, dělá to určitě Real Talk na YouTube, dělá to Brocast, pokud vím, ty taky dělají tenhle ten formát povídání. A Hmm. To je asi tak, jako mi přijde, že já, to děláme všichni. Já nějaký... souhlasím a myslím si, že je ještě jako velká výhoda, že nejenom přicházejí ty starší diváci, ale hlavně, že dospívají ty mladší, kteří vždycky na tom YouTube byli, jo. a už jim nestačí ten let's play nebo ten obsah pro děti a hledají něco jiného. Jo, to je další A věcí. Ten obsah tady je prostě v tuhle chvíli, nebo začíná být. Je, je podle mě víc diváků a větší poptávka po tom, co děláme, než lidí, kteří to dělají, což je jako skvělá. Ono se dá podívat i na ty čísla, jak to rostou nějaký odběratele, nebo takhle vidíš taky ty kanály let's playerů, tak tam jim to prostě neroste. Tam to stagnuje, u někoho to možná i klesá, protože prostě ty děti už tam jsou podle mě všechny a ty noví už nechodí tolik na ten YouTube možná mm -hmm. a jdou spíš, já nevím, na TikTok, na ten Twitch. Jo, yep, Co ty a TikTok? <laughs> no, a Adam Kajumi mi říkal, že bych měl dělat TikTok. A že bych tam měl dát jako, komentáře nebo ty nejzajímavější věci. Já nevím. Hele, uh, nevím. <laughs> mě, Ještě no, si jste to, to nezaložil. Jo, jako díval jsem se tam a ten algoritmus doporučovací funguje úplně skvěle, protože prostě byl jsem tam 10 minut a najednou mi začali skákat, uh, tam to nejsou storky, jsou videa, že, tak začaly mi skákat videa Bartoše třeba jako politický a říkám si, hmm. jo, tak to jako rychle odhadnout, hmm. co by mě, mě mohlo zajímat. Hmm. Je to... Um, je to určitě skvělý jako vývoj v tom, že jenom swipeuješ ty videa, že jo? a je to strašně rychlý a vlastně se mi to líbí technologicky, ale jde to trošku proti tomu, co chci dělat já, že jo? protože já ty podcasty mám dlouhý a ty TikTok videa jsou krátký, tak já tam nevidím moc přesah k té mojí tvorbě. Mně to přijde taky trochu, že to je méně osobní, že prostě třeba ten live stream, že takhle je víc osobní, že dokážeš interagovat a tím, a na ty, jak je to takhle rychlý. jsou taky live streamy. Hmm. Jo, dobře, dobře, ale, ale tím, že, nebo já nevím, jestli jsou, tam jako nějaký delší, nebo je to taky takhle krátký. Jo, A Adam Kajumi streamuje třeba tři hodiny. Jo, jestli. takže tam, tam, je to taky dobře, ale ty kratší videa, které jdeš, takže mi přijde takový neosobní v tom, že vlastně jeden člověk, druhý člověk, takhle projíždíš a svajpuješ a ani vlastně nezaregistruješ jako co, co to tam bylo. Hmm, hmm. Já, já nevím, no, ta doba se strašně zrychluje. A tohle je další nějaké zrychlení a nevím, kde to bude. Na druhou stranu, co mi na TikToku přijde zajímavé, tak to je to, že to kombinuje všechny infoformáty formáty dohromady. Kombinuje to hudbu a vlastně zvuky, na tom je to založený, kombinuje to video dohromady a kombinuje to i zároveň text dohromady. Takže když se nad tím člověk zamyslí z hlediska nějakého vývoje podávání informací, kde prostě na začátku byly psané textové noviny, pak v 70. letech přišla televize že jo, do Ameriky a, a pak přišel internet a tak dále, tak tohle je vlastně dost evoluce toho formátu, kdy koukáš a posloucháš 15 sekundový nějaký informace a konzumuješ je. to mi přijde docela zajímavý z toho, z toho pohledu. Ale fakt nevím, jak to využít na standa show. Jako prostě to jsem ještě nevymyslel. Standa short. <laughs> <laughs> to je dobrý.